Písemné násobení, vyvození, strana 52, cvičení 2. Přečteme si zadání. Do příkladů doplňte chybějící čísla tak, aby byly výpočty správné. Prohlížím si úlohu A, co vidím? Vidím příklady na násobení. Činitel první je tady, druhý chybí, součin chybí. Tak jak to budu dělat? No tak třeba to vyzkouším. Zkusím sem doplnit trojku. No, a zkusíme násobit 3 krát 1 rovná se 3, ale tady žádný výsledek 3 nebude. Tak já tam dám devítku. 9 krát 1 rovná se 9. No jo, ale tady je 39 a 99, tak jdu dál. 9 krát 1 rovná se 9. Aha, takže 99. 9 krát 1 rovná se 9, 9 krát 1 rovná se 9. No a jsem to doplním 3x3 3 rovná se 9, 3x1 rovná se 3. Výborně. Tak, další příklad. 19 krát co rovná se, a tady vidím 19, že by 19 krát 1, 1 krát 9 je 9, 1 krát 1 je 1, to je jasně 19, tak to sem dosadím. 2 krát 4 rovná se 8, 2x1 rovná se 2. Výborně, tak to asi bude taky dobře. A zkusím ještě C. Tak, když bych sem doplnil dvojku. 2x2 rovná se 4. No jo, ale tady jsou ještě desítky. Tak to teda asi ne. Tak budeme násobit čtyřmi. 4x2 rovná se 8, že by 48. 4x1 rovná se 4. Výborně. Ještě zkontroluji, 2x3 rovná se 6, 2x1 rovná se 2. D, myslím, že už zvládnete sami to, co máme vypočítané svítí zeleně. Docela zajímavý příklad. Zkuste to a myslím, že se zdokonalíte v písemné násobení.